OK, takže čau lidi, já vás vítám u nového videa, no a dneska si ukážeme, jak co nejrychleji získat diamanty v Pet Simulatoru 99. Vím, že už to natočilo hodně lidí, ale já jsem se rozhodl, že to taky natočím, takže to neberte prosím vás jako kopírování. A ukážu vám tady moje nejlepší metody za tu dobu, co hraju Pet Simulator 99. A jo, jdem na to. Takže jako první metoda, jak získat hodně rychle diamanty, je prodávat krystal klíče, protože oni se fakt jako vyplatí prodávat. Třeba vy to dostanete, jakože můžete to i otevírat lidi, ale já myslím, že se víc vyplatí to prodávat, protože na to získáte za to hodně diamantů a prostě je to dobrá metoda. Rovnou jdu do proplazy a schválně jak rychle to prodám lidi. Za 50 000 si myslím, že mi to někdo koupí hnedka, protože já jsem to už zkoušel prodávat za 50 000, ale hnedka mi to lidi kupovali, takže já jdu si tady klemnout bus, to prodat za 50 000 lidi, schválně. 50 000, tak, to by mi někdo hned měl koupit. Nebo jako ne hned, ale třeba do pár minut určitě nám někdo to koupí lidi. Si myslím, protože jakože oni lidi hodně chcou ty krystal klíče, protože tam můžete získat rare enchanty a zrovna před videem jsem tady ten krystal klíč získal tady z Rewardu, vidíte to. A se rozhodl, že o tom natočím rovnou, když to mám. Po toho by mi měl někdo koupit. Lidi. To by mi měl někdo koupit. A lidi ještě hodně se vyplatí prodávat pety. Jakože ty silné, protože jsem zrovna otevíral vajíčka před videem. Takže mám hrozně moc těchto petů. Třeba koukejte se, já prodám tady třeba 50 ovů a třeba za 1000, nebo tak třeba za 1500, jako tady ty pety nejsou vůbec vzácný, ale myslím si, že by nám to někdo mohl koupit, protože oni lidi mají fakt hodně chcou prodávat tady tyto pety, ale zkoušel jsem, že tady tyto lidi jako se prodávají šíleně dobře ty potion půdoly. Třeba jednou prodám za 900 lidí. Kdyby nám to někdo měl koupit. Tak. Lidi, teď si myslím, že nám to určitě někdo koupí něco. Chvilku schválně počkáme. Schválně, jestli nám někdo něco nekoupí. No tady to za 1500, to je možná trošku předražený. Viděl třeba za 1000. A měl by nám toho někdo koupit. Jakože tady tyto peti se dají získat fakt extrémně lehce lidi, takže vám doporučuji tady tyto pety prodávat, protože ji prodáváte fakt dobře lidi, koukejte se. Teďka chvilku počkám a schválně, koukejte se, někdo mi to koupí každou chvíli. Mi to někdo koupí něco aspoň. Schválně lidi. Každý na teletrading potom mají hodně gemů. Jo, mají, vidíte, a lidi jako vyplatí se to. Tak. Pojď, to. 50 jako, si to má cenu 650. Mám tu a myslím, že by nám to někdo mohl koupit. Ještě lidi může pomoct, když napíšete do chatu třeba please buy nebo please buy. Takhle třeba lidi, takhle lidi si takhle lidi to hnedka jakože můžou koupit. Schválně lidi, jestli mi to někdo koupí. Pojď. Někdo, já si myslím, že třeba do 5 minut nám to někdo koupí. Jakože je to celkem rychlá metoda, jak získat diamanty, jedná se z nejrychlejších. Pojď.
Lidi, jako teď to právě fakt za levno, takže by nám to někdo měl koupit. Tak. Lidi, tady toto fakt jako, já vím, jakože ještě moc jako videa stříhat neumím, jenom přes to OBS, to je špatný, takže to nemůžu moc vystřihnout, nevypadá by to moc dobře, ale já to udělám klasicky přes OBS, jak vždycky, prostě ozvu se vám, až mi to někdo koupí. Lidi, jako zatím nám to nikdo nekoupil, ale zjistil jsem, viděl jsem na YouTube, že když dáte tady tohle ovla, třeba jednoho, nevím jak to dát teďka, no prostě po malých počtech, po úplně malinkých počtech prostě nějakého peta, třeba dáme tomu třeba tady toho golden ovla po jednom, prodáme ho třeba za 100, což je třeba pro mě win, protože je to jenom jeden pet. Na cenu se to, kde je to jenom jeden pet, takže by se mi to mělo vyplatit. A myslím si, že by nám to někdo mohl jako to jako ten potion pool musím trošku předplatit. A když to je potion pool, prodáte třeba za třeba 99 diamondů, což je pořád jako celkem win pro vás. Protože ty peti, jak říkám, jsou šíleně lehký získat. Tak teďka ještě dáme místo krystálu klíče. Třeba vyčketu. Prodáme ji za třeba 150. Takže nemůžu tam dát peta, jo. Bo já dám tam třeba 30 těchto potion půjdu za třeba 500 diamantů. Jakože pořád se jako, tady toto jako, jakože je to pořád win pro mě, protože ty peti jsou šíleně, ale šíleně moc lehký získat, takže lidi, já bych asi změnil plazu, tady jsou asi nějací ty hráči, a jo, sice tady jsem na téhle plaze to neprodal a neberte to, hlavně neukončujte toto video, protože já vám ukážu, se mě už udělat rovnou, ale já vám ukážu, že na normal trading plaze se prostě prodává lepší, já vám to klidně dokážu, no. Teleportuju se normálně na normal trading plazu. Schválně. A lidi, koukejte se, já to prodám hnedka. Na ten normal, já to prodám hnedka. Já přísahám. Já přísahám, lidi. Já to prodám hnedka. Já fakt přísahám, já si fakt nedělám srandu. Tak jdeme na to. Tak tady klemnem budku. A třeba. Tady toto jsem chtěl prodat za 100 diamantů, že? 100? Schválně, lidi. Schválně, počkáme. Lidi, koukejte se. To prodám hnedka, reálně. To prodám úplně hnedka. To prodám hnedka prostě. Dělám si srandu. To prodám prostě hnedka. Fakt jako, já přísahám, to fakt prodám hnedka, lidi. To fakt prodám hnedka. Fakt prodám hnedka, ještě nám třeba Rainbow za třeba, ne, Rainbow to nebudu dávat, dám Potion Poodle za 99, tak jsme tam měli. A lidi, koukejte se, hnedka to někdo koupí, jo. Tak, Potion Poodle, dám tu třeba 100 těch Train Conductor ketech, třeba za. Ty fakt jako nejsou vůbec cenný, takže za 300. A lidi, teď jako nám to fakt někdo koupí, protože tady ty peti se dají tak lehce získat, že lidi. Schválně počkáme třeba, jo? Počkáme. Tak, počkáme třeba minutku. No, vidíte, já vám to říkal, lidi, já vám to říkal. A to je tak lehký získat ty pety, já vám to prostě říkal. Já vám to říkal, lidi, že
to prodám hnedka. Já vám to říkal. Prodávejte pety, tady takovéhle damage pety na normal plaze, protože se vám to šíleně, ale šíleně moc vyplatí. Já tu prodám třeba nějakýho, no nevím, třeba můžu klidně i třeba nějakého slabýho peta lidí. Třeba tady toto je nějaký úplný pet, který to a prodám třeba, já nevím, prostě je to jako fakt slabý pet, takže za 99 a no možná to je moc slabý, takže to nedá to moc úplně slabé, protože to moc nikdo kupovat nebude. Takže dáme tam třeba nějaký enchant lidi. Jde nějaký enchant. Zkusíme lidi. Zkusíme třeba Happy Pets. Nebo Happy Pets ne lidi. Víte co? Já tam dám. Čo mám tak? Co bych tak chtěl vůbec prodat? Chtěl bych můžu prodat klidně v Coins Flagu lidi. Coins Flagu klidně za 500 si myslím. To zase ne, to by nám určitě někdo nekoupil. Ale za 500 lidí. Má to jako repku 242. Pojď, to by nám někdo mohl koupit. Tady to odeberu. Potom tu dám třeba lidi jako tady toto je úplně bomba, když to prodáváte, fakt. Já si prodám. Lidi, koukejte se, já vám to říkal, že se na normal trading plaze to vyplatí. A lidi fakt jako na video, třeba prodám 20 tady těchto, a lidi uvidíte, hned mi to někdo koupí, prostě přísahám. 20, jo, a třeba za jako příkladčka to zase ne, třeba, nebo víte co, zkusíme to, ale nevím, jestli mi to někdo koupí, protože to mám menší repku, ale zkusíme to lidi. A vidíte, Coins Flagu už mi někdo koupil, vidíte to? Jako, vidíte to, já vám říkal, že v normální plaze se vám to fakt vyplatí. Teďka to mám Potion Pudla. Třeba, nebo víte co, těch obvod možná dal za hodně, že? Se možná dal za hodně. Jakože, říkám vám, že tady to se fakt třeba šíleně dobře prodává. Když to dám za 1,9k, tak to prodám úplně hnedka lidi, si myslím. Doufám. Myslím, že to prodám. Takže prodám to. Jsem ještě předtím 50 letí opět prodal za 10 000 lidí, takže tohle prodávám jen tak for fun na video. A tohle by mi měl hnedka někdo koupit lidi. Jakože ne hnedka, ale třeba do minuty a půl. Prosím, pojď. Mám někdo měl koupit. Vidíte lidi, já vám to říkal, prostě na normal plaze se prodává šíleně dobře, já vám to říkal lidi. A lidi, jdem si rovnou ukázat druhou prostě metodu, která je sice za Robuxy, ale farmí se fakt dobře, jakože já nemám VIPčko, ale můj kamarád ho má. A prý říká, že on tam vydělává jako tak moc gamů, že prostě on mi fakt říká, že to šíleně vyplatí. A že prostě tam vydělává šíleně moc gamů, takže pokud máte Robuxy, tak asi doporučuji VIPčko, protože se prý vydělává mega dobře diamanty, ale samozřejmě někteří nemusíte mít Robuxy, takže jdem rovnou na metodu 3. A metoda 3 vlastně jako třeba dávejte pety do daycareu. To vám poradím, protože z daycareu získáte fakt jako hodně diamondů, jako fakt
fakt vám to poradím, že když budete každý den dávat pety do daycareu, tak ten 1 000 000 gem si vyděláte. To vám říkám jako. A lidi, to je všechno a jo, zatím čau.